Vítám, děkuji, že jste přišli, že jste si udělali čas. Dneska se budeme věnovat tématu perfekcionismus, prokrastinace a tlak na výkon. Tohle téma jsem vybrala, protože se považuji za takového ambasadora těchto tří věcí a myslím si, že kdo jiný než já by o nich mohl mluvit z pozice toho, kdo to zažil a kdo s tím nějakým způsobem pracoval a snažil se toho zbavit. A ten důvod, proč se považuji teda za někoho, kdo o tom může mluvit, tak je taky ten, že jsem terapeutka a koučka, věnuju se tomu ve své práci a kromě toho teda studuju tady na Západočeské univerzitě. Vystudovala jsem humanitní studia a teďka jsem na magistrovi a studuju filozofii pro umělou inteligenci. Mám tady obrázek svého podcastu, takže kdyby jste mě chtěli poslouchat i ve svém volném čase, tak na Spotify je podcast Poruchy na příjmu, kde je zatím jenom pár dílů. Pracuje se na tom vlastně rozhovoru s různýma hostama, který mluví o svých problémech, o svém psychickém zdraví. Je tam i jeden díl s mým tatínkem, kde rozebíráme moji mentální anorexii a cestu z ní. Já zavřu to okno, když to tak slyším. A to je i důvod, proč jsem pírka nebo pír specialistka na poruchy příjmu potravy, protože jsem teda měla nějakou dobu mentální anorexii, takže se hlavně věnuju ve své práci lidem, kteří trpí tím problémem. Tak jo, tak se na to rovnou můžeme vrhnout. První část teda je věnovaná perfekcionismu. Co je perfekcionismus? Asi možná tušíte, pravděpodobně jste to slovo někdy slyšeli. Je to taková iluze kontroly. Je to hluboká víra, že když budeme dělat věci správně, tak se vyhneme pocitu selhání. Mozek totiž miluje pochvaly a miluje pochvaly za to, co jsme udělali správně a dobrý ohodnocení za to, co jsme udělali správně a tak dělá všechno pro to, aby nás ochránil právě před tím pocitem selhání. Protože selhání může znamenat nějakou bolest, může to znamenat nějaké zranění i nebezpečí a mozek nerozlišuje, jestli to je psychický nebo fyzický, takže nás zkrátka od toho chrání za každou cenu. Mozek totiž není navržený tak, aby nás udržoval šťastný, ale je navržený tak, aby nás udržel naživu. A v dnešní době bohužel pro nás udržet naživu znamená úplně něco jiného, než to znamenalo v pravěku. Perfekcionismus je právě ta iluze toho, že když splníme všechny tyhle body, budeme prostě dělat všechno správně ve svém životě, tak neselžeme a vyhneme se právě tady těm negativním emocem. A nejenom, že to častokrát vede k prokrastinaci, o které dneska budeme určitě mluvit, ale vytváří to neustálý tlak na dokonalost, vlastně to vyústí v rezignaci dělat cokoliv, protože když to nemůžu dělat úplně dokonale, tak častokrát si potom řekneme, proč bychom to teda vůbec dělali, že jo? A tady ty cykly, tady ty emoce nám ničí sebevědomí, ničí to naší sebehodnotu a vrací nás to do nějakých cyklů pochybností sami o sobě. Pojďte dál. Tak jo, jak poznám, že jsem perfekcionista? Možná teďka se v tom třeba trošku poznáte, řeknete si, a sakra, mluví se tady o mně. Je samozřejmě rozdíl mezi nějakou zdravou snahou o to dělat věci dobře a kvalitně, odvést nějakou kvalitní práci a mezi tím být obsesivní a být posedlej tím dělat všechno perfektně. A pak vlastně cítit negativní dopady, negativní emoce, když se mi to nepodaří. Zdravá snaha o kvalitu je, když se snažím dělat věci dobře, protože mi na nich záleží, protože tam mám nějakou emoční složku, ale dokážu se i smířit s tou nedokonalostí, dokážu se smířit s tím, že udělám nějakou chybu, beru svoje chyby vlastně i jako nějaký prostor pro zlepšení a vlastně se z ní dokážu něco naučit. Ten nezdravý perfekcionismus je, když mám pocit, že cokoliv jiného než ta dokonalost je selhání. To potom vede k vnitřnímu napětí, vede to k odkládání činností, vede to k pocitu nějaký méněcennosti, k pocitu, že jsem třeba úplně zbytečná, dělám prostě věci zbytečně, nemá to smysl a může to pak vést i třeba k depresím, úzkostem a tak podobně. Jak se taková věc projevuje možná v té realitě?
teoretická část, ale jak se to projevuje v realitě, nějaká přílišná sebekritika. Mohla jsem to udělat líp, i když objektivně se vlastně vůbec nic nestalo a bylo to úplně v pohodě. Nějaký obrovský strach z chyb. Člověk se dokonce vyhýbá situacím, kde by mohl selhat, radši se třeba nepustí do nového projektu, nepustí se do nového vztahu nebo do nějaké příležitosti, která na něj čeká, protože se bojí toho, že selže. Tenhle strach v nás vzniká už v dětství. Když jsme třeba neustále upozorňováni na to, že něco děláme špatně, nebo to neděláme dost dobře, nebo ještě nejsme dost starí na to, abychom to dělali, nebo nám někdo vlastně bere možnost vyzkoušet si věci a udělat je špatně. Častokrát je to v dětství o tom, že ten dospělý to za nás udělá líp a rychleji, tak vlastně nám ani nenechá ten prostor udělat to teda špatně. Předpokládám, že každý z vás někdy slyšel větu, prosím tě, ukaž, já to radši udělám sama. Jo, to je přesně tohle a od dětství to jako slýcháme a potom to v nás vytváří tady ten strach ze selhání nebo strach z toho udělat tu chybu. Jak to taky může vypadat v realitě, je nedokončování věcí, neschopnost dokončovat projekty. Začnu, ale nedokončím to, protože to ještě pořád není dokonalý, ještě pořád to není ono. Radši vlastně to nechám být, protože tady je tolik lepších podnikatelů, je tady tolik lepších lidí, tolik lepších běžců, tak proč bych začala běhat, když tady jsou lidi na Instagramu, kteří prostě to zvládnou rychleji, líp a uběhnou prostě půlmaraton, tak proč já bych šla na ten můj 1 kilometr vůbec jako si zaběhat. Takže vlastně někdy ani nezačneme, anebo nedokončíme to, co začneme právě proto, že ostatní jsou lepší a už jsou jinde. Já jsem se takhle třeba bála začít vůbec jako chodit na výcvik nebo terapeutit, protože jsem měla pocit, že už je tady terapeutů hrozně moc. A co já tady vlastně budu dělat, k čemu já tady budu jako navíc teďka dobrá. A ještě v tom věku, kdy vám přesně lidi řeknou, co ty můžeš vědět o životě a podobně. Takže to je přesně příklad, kterým já sama jsem si prošla, proč vlastně začít, když už to ostatní dělají o tolik líp a je jich tady tolik. Další věc, ve které se to obrovsky projevuje v realitě, je porovnávání se s ostatníma lidma. Hlavně, když se zaměřujeme na to, v čem já jsem horší než někdo jiný, což je spousta věcí, protože vždycky tady budou lidi, kteří jsou lepší v tom, co dělám já. A já jsem minule přednášela právě o poruchách příjmu potravy a o mojí anorexii a tohle je úplně typické vyústění toho perfekcionismu v praxi. Vlastně až budu dokonalá, až budu hubená, až budu úplně nádherná a perfektní, tak konečně budu žít ten perfektní život a konečně to bude všechno jako v pořádku a bude to dobrý. To se samozřejmě nestalo, to jsme se minule dost dobře dozvěděli. A proč teda je to špatně? Proč jako je problém být perfekcionista? Proč je možná důležité to začít řešit včas? Protože to má obrovský dopady na naši psychiku a na náš život. Když se podíváme na tu psychiku, je to nejčastěji úzkost a stres. Máme v sobě neustálý vnitřní tlak. Je to vnitřní konflikt mezi tím, co chci a co musím. Nepřichází žádná pozitivní odezva od nás samotných. A já jsem říkala, že mozek miluje ty pochvaly. Takže vlastně my, když se nepochválíme, tak je těžké pak vybudovat si nějakou sebehodnotu nebo sebevědomí, když máme neustále pocit, že všechno děláme špatně. Takže jsme vlastně obklopeni neustálým očekáváním, stresem z výsledků, pocitem méněcennosti a nejhorší je, když to právě vychází z nás samotných. Tohle všechno teda vede k nízkému sebevědomí, což možná paradoxně, ale u perfekcionistů je to sebevědomí velmi malé, proto neustále potřebují ty výkony a neustále potřebují se zlepšovat a být lepší a být úplně dokonalý ve všem, co dělají, protože ta jejich sebehodnota nestojí na nich samotných. Potřebují vlastně ty vnější impulzy, potřebují od toho vnějšku slyšet, že jsou dostatečně hodnotní. My si schazujeme vlastně všechno to, co děláme a tím i dochází k tomu, že náš mozek nedostává ten dopamin a oxytocin. Jo, dopamin je neurotransmitter, možná jste o něm někdy slyšeli, teď se to hodně jako řeší. A ten dopamin řídí náš jako odměnový systém, přináší pocit uspokojení a dodává nám příště motivaci opakovat to odměněné chování. To je strašně zásadní věc, protože zase potom, když dostaneme
ten pocit odměny, tak přichází zase hormon oxytocin, který nám přináší pocit vděčnosti za to, že jsme něco zvládli a přináší nám i pocit lásky k nám samotným, že jsme to zvládli, takže jsme na sebe vlastně pyšní, že jsme to jako dokázali a když si neustále skazujeme tu svoji sebehodnotu tím, že nám nic není dost dobrý, tak i tady ten jakoby chemický přenos jako nefunguje dobře. K čemu to vede dále, samozřejmě vyhoření, vyčerpání, to asi není jako překvapení, protože snaha udržet si nějaký 100% standard je dlouhodobě prostě neudržitelná. Nejde jako dlouhodobě všechno dělat dokonale, takže prostě se stane to, že přijde nějaký jako vyhoření, vyčerpání, prostě se z toho zhroutíte jednoho dne. Důležitá složka je určitě psychosomatika. Taky jste určitě někdy slyšeli o něčem takovým, jako je psychosomatika. Bolesti hlavy, poruchy spánku jsou nejčastější. Další je napětí v těle. Já, když jsem po státnicích přišla ke svojí masérce, tak ona věděla, že jsem měla státnice, protože ten stres a to napětí se obrovsky ukládá do svalů. A nezáleželo na tom, jestli jsem se hýbala víc nebo méně 3 měsíce. Ten stres se prostě uložil do svalů a ona to na mě poznala. Takže napětí v těle, poruchy spánku z toho plynou, když je vysoká hladina toho kortizolu dlouhodobě, tak prostě nemůžete dobře spát. A to jako ani nemluvím o nějaké kvalitě stravy a tak podobně. Jo. Ta psychosomatika je sama o sobě, i když se dobře jako stravujeme a staráme se o sebe hezky, tak tady to jako nefunguje. Já jsem se taky snažila jako hejbat a pít maču a tak a někomu to nefungovalo. Tak jo, poslední věc, která je možná z mého pohledu nejdůležitější, perfekcionismus ovlivňuje i vaše vztahy, protože ten perfekcionista nemusí být přehnaně kritický jenom k sobě, ale i k lidem okolo sebe a to už není tak příjemný. A já teda bez zmučení přiznám, že v době té mojí anorexie jsem samozřejmě soudila a hodnotila i ostatní a nejenom sebe. A nedokázala jsem empaticky pochopit, proč někdo dokáže jíst jako víc než já. A když se třeba stalo, že někdo měl nadváhu a dokázal si prostě jít koupit něco do mekáče, tak já jsem měla pocit, že já teda jako můžu hodnotit a soudit všechny. To je prostě to ego, který tam přichází jako v tom perfekcionismu převlečený. A když to přeneseme do školního prostředí, tak samozřejmě, když jsem se na gymku hrozně snažila mít samý jedničky, tak jsem strašně soudila ty lajdáky, kteří jako nic nedělali. Jo, paradoxně já jsem na tom byla psychicky mnohem hůř než oni, to bylo samozřejmě úplně jedno. Tak jo, co s tím můžeme dělat prakticky? Samozřejmě nejde nezmínit terapii, já tady o tom budu mluvit hodně, protože už je to prostě takový moje tunelovitý vidění, ale v terapii, co dělám já s člověkem, který přijde za mnou, že je perfekcionista, potřebuje s tím pomoct, tak to pravděpodobně bude něco takového, že musíme zbavit těch automatických myšlenek. Já jsem tady minule o tom taky mluvila, o nějakých vzorcích, myšlenkových vzorcích. Určitě se o tom budeme bavit ještě víc dneska. Ty vzorce můžou vypadat třeba takhle. Perfekcionista může mít v hlavě vzorec, pokud to nebude dokonalý, tak jsem úplně k ničemu, nebo musím to udělat perfektně, jinak jsem úplně k ničemu. A my pak pracujeme vlastně na tom, že si to člověk přenastaví, udělám to tak dobře, jak je to teďka možný. Protože občas se může stát, že procházíme rozchodem, musíme se stěhovat, je nám na nic, něco se nám stane v rodině a prostě musíme jít na tu zkoušku. A já teďka si potřebuji říct, že to udělám tak nejlíp, jak dneska můžu. A že se nebudu doma jako hroutit a bičovat za to, že prostě jsem dostala 3 nebo jsem tu zkoušku neudělala, když se mi prostě dějou nějaké důležitější věci. Jo, to samý, musím dostat 1, jinak jsem hloupá, přenastavit si to tak, že to nejsou věci, které mě jako hodnotí, které určují moji hodnotu jako člověka. Jo, naučený vzorce je něco jiného než ta objektivní pravda. Tím naším vývojem, rodinným zázemím, především výchovou, my jsme si osvojili tyhle ty vzorce. Říkala jsem, že v dětství nám někdo něco říkal, my to často slyšíme ještě dneska, jako v hlavě uvnitř, to máme prostě uložený. A to jsou nějaké jako trvalý kognitivní vzorce chování nebo systémy nějakých názorů, který my považujeme za pravdivý, ale to neznamená, že pravdiví jsou. A tyhle ty vzorce ovlivňují obrovsky naše chování, naše vnímání, naše rozhodování. A
není to jenom o tom, že my si je uvědomujeme, my si je totiž vůbec uvědomovat ani nemusíme. Když jsou vědomí, je to super, protože s nimi něco můžeme dělat, ale ty vzorce bývají často nevědomí nebo podvědomí. A to jsou věci, které vám musí pomoct jako najít terapeut. Samozřejmě někdo jako tady máte ty doktoráty a tak, takže možná víte, že jste jako strašně inteligentní a uvědomujete si víc věcí než někdo jiný, ale to vědomí tvoří maximálně 5% jako na našich jako veškerých procesů v mozku a ten zbytek se prostě děje bez našeho jako uvědomění, bez našeho nějakého zásahu. A to je všechno to, o čem tady teďka mluvím. To jsou ty věci, které my prostě v moci absolutně nemáme a dějou se na pozadí. A moje práce teda je posvítit tady na ty věci, tady na ty schované jako vzorce, které nás nutí si nějak chovat, nějak reagovat, nějak se cítit a pracovat s nima, dostat je do podvědomí, dostat je vlastně z toho nevědomí nebo nižších jako levelů, je dostat do toho vědomí, aby si člověk uvědomil, jo, tohle to já dělám, takhle se cítím a když už to vím, tak to můžu vědomě změnit. A to, že to vědomě změním, vypadá tak, že se podíváme třeba na to, kde já vlastně něco udělám tak jako napůl a jsem s tím spokojená. Musím jako naprosto dokonale umýt veškerý nádobí ve svým jako ve svý kuchyni, anebo stačí, když prostě to dám do myčky a někdy jako zapnu. A vlastně skrz tady ty jednoduché příklady přijít na to, že ono to funguje i trošku jinak. A pak jde i vědomně jako reframovat, říká se tomu reframing, vědomně jakoby chodit do těch situací a dělat to naopak. Jo, ono to jako nejde úplně, nefunguje to bohužel tak, že budeme stát před zrcadlem a opakovat si to, jako jsem dobrá, jsem perfektní, jako jsem úžasná, jsem chytrá, není to tak, že prostě stojím za nic. Tak takhle to úplně nefunguje, důležitá je tam práce s emoční složkou a to znamená, kde se nám ty věci v hlavě vzaly, kde se vlastně objevilo to, že já si připadám k ničemu, když dostanu 3. Jo, jako odkud to přišlo a vyléčit to trauma, ze kterého to třeba může i jako přicházet. Jo, hledáme, kde se to vzalo, kde je ta naše náročná maminka, která teda nás tlačila, jako ať máme ty samé jedničky, nebo kde je ten náš jako tatínek výkoňák, co z nás chtěl ty doktory a inženýry a my jsme místo toho chtěli jako být venku a číst si filozofii. Ten perfekcionismus není jenom o myšlenkách, je hodně o strachu, je hodně o studu, je hodně o tom dovolit si nedělat věci dokonale. A ten člověk, který přijde na terapii, tak vlastně potřebuje naučit se dovolit si dělat chyby, naučit se dělat ty věci jako špatně. A prožít si, že se ten svět nezboří, že se jako nic nestane, jo? Že nás neopustí naši kamarádi, že prostě nás rodiče jako nevydědějí, že prostě to dopadne dobře, že je to v pořádku něco jako nezvládnout a že to fakt jako neurčuje naši hodnotu. A nejlíp je to vidět přes ty kamarády, přes ty jako blízký. Jo, schválně se možná zeptejte sami sebe, jestli vaši kamarádi by vás poslali do háje, když jste dostali jako špatnou známku, nebo když jste přišli o práci, nebo něco takového. A nebo klidně, jo, a to je zase o nich, jo. To zase nemusí všichni být takhle hrozně uvědomí. Říkala jsem, že občas se taky dělá ten vědomý krok, vědomě udělat něco nedokonalé, to je výborný trénink. Sledujte pak, co se stane. Nechte prostě doma ten bordel a jděte ven, prostě, nebo nechte si prostě dát klidně i tu 3, nebo nedojít na zkoušku, nebo prostě neodepsat hned a odepsat až zítra. Jo, vlastně zkuste si vědomě dělat ty věci jako trochu blbě a sledujte, jak se přitom cítíte. To je vlastně největší informátor, to je největší jako... Tam to všechno přijde, tam to vyleze. Víc než kdekoliv jinde, když to vědomě uděláte a pozorujete, co to jako způsobuje. Druhý level je, že to přiznáte před ostatníma. Že přiznáte, že se něco teda nepovedlo, že se něco jako pokazilo, že možná teda jsem se na něco vykašlala a uvidíte, jaký reakce přijdou, protože pravděpodobně to bude, jo, to je v pohodě, a to tam taky. To je v klidu, prostě to se stává, jako nic se neděje. Já tě mám pořád ráda, pořád jsi moje kamarádka. Mně to je úplně jedno, že se ti jako tohle nepodařilo. Dneska to bude hodně praktický, takže doufám, že pak všichni přijdete domů a budete říkat všechno, co se vám nepovedlo.
nejtěžší věc, kterou já jsem musela v této oblasti přijmout, je, že ta dokonalost neexistuje. Dokonalost je něco, čeho prostě nelze docílit. Já jsem ji chtěla docílit z jednoho jediného důvodu a ten byl, abych byla přijatá. A nikdy se to samozřejmě nestalo, protože já jsem nepřijala sama sebe a snažila jsem se zvenku dělat všechno to skvělé, aby jsem teda přišla domů a někdo mě pochválil, jak jsem hrozně šikovná. Jo, že jsem teda se dostala na tu vysokou a dodělala toho bakaláře a že teda nevím, jsem si našla asi toho vysněného kluka a pak poslouchat teda, že se se mnou rozešel. Jo, prostě všechny ty věci, které já jsem dělala, tak byly jenom, aby někdo přijal, aby někdo pochválil, aby jsem teda jako si připadala konečně dostatečně dobrá, ale ani s tím nepřišel ten pocit, tak to je ono jako. Já jsem došla do té cílové destinace. Jo, protože ona ta destinace jako není. Ta dokonalost prostě neexistuje, nemůžeme toho docílit, pravděpodobně se po cestě jako zblázníme, zhroutíme, dostaneme nějaký jako úzkostní stavy, deprese, dostaneme se do nějakých cyklů, který nás jako emočně prostě zničí. Tak jo, kdybyste měli během mého povídání nějaké otázky, připomínky, tak klidně křičte. Já se přesunu k druhé části, kterou je prokrastinace. To je asi taky pravděpodobně slovo, které už jste někdy slyšeli. Mimo jiný prokrastinace může být vedlejší produkt toho perfekcionismu. Jo, přesně jak jsem říkala, když to nemůžu dělat dokonale, tak já se na to radši vykašlu. Já se jako bojím, že to nezvládnu, tak to radši nechám úplně bejt. Ale teda ve své podstatě je prokrastinace odkládání důležitých úkolů, i když víme, že to přinese nějaký blbý následky a že to není úplně jako správně. A pozor, není to lenost. Lenost je něco jiného. Tohle je spíš jako emoční regulace. Je to emoční způsob, jak se vyrovnáváme s něčím. A to, s čím se vyrovnáváme, jsou nepříjemné pocity, který v nás vyvolává ten úkol, co máme udělat. Jestli můžu. Jo. První strana napadla je, že vlastně zároveň ta snaha o dokonalost jsou nějaký vynaložené zdroje, které nám potom někde budou chybět. To znamená, že pokud se snažím být jako dokonalý v nějaké oblasti, tak potom ale my ty zdroje, které vynaložím k tomu, aby bylo dokonalý v nějaké oblasti, budou chybět ve všech těch dalších oblastech. Každý jednání má nakladovat příležitosti. To znamená, že než budu dávat úsilí, tak je to úsilí prostě někde jinde bude chybět a zároveň ten čas taky bude chybět tady. A to pravděpodobně bude ta psychosomatika nebo vztahy nebo něco takového. Jo. Vlastně tam se to třeba nejčastěji jako... Když to takhle celostně, tak to rozhodně může být i tohle a pravděpodobně bude, pokud to bude jako nezdravá snaha o dokonalost nebo tam otázka za dokonalost. Ale to myslím i čistě v tom, že když se budu fixovat jenom na jednu jako oblast svého zájmu, tak potom všechny ty oblasti další budou jako unikat, protože na ně prostě nebudu mít ty zdroje, které samozřejmě. Rozhodně. Já jsem mluvila o té poruše přímo potravy, tam to bylo jako nejvíc vidět, jo? Tím, že jsem 100% času věnovala tomu, abych byla jako hubená, tak jak asi dopadaly moje výsledky ve škole, moje přátelství a vztahy a sociální život. Jo, přesně jako všechno to šlo jako do háje vlastně. Jenom pro ten fokus na jednu věc. Už jsme všichni? Super, tak já se tady... Já to vezmu tak jako od začátku zase trošku, té prokrastinace. Jo, prokrastinace je teda odkládání nějakých důležitých úkolů, i když víme, že se nám pak stane něco blbýho za to, jo? Že nám to prostě přinese nějaké nepříjemnosti, nějaké následky. Je to teda emoční regulace, je to, že se vyhýbáme nepříjemným pocitům, který v nás vyvolává nějaký úkol nebo nějaká činnost, není to, že jsme líní. To vypadá trošku jinak. Ten cyklus může vypadat zhruba tak, že odkládám nějaký úkol, který se mi nechce dělat, nepíšu seminárku, i když už bych jako měla. Cítím úlevu, že teda jsem se na to vykašlala a místo toho jsem šla třeba na kafe s kamarádkou. Jenomže potom se přiblíží ten deadline, protože jsem nic neudělala, tak začínám cítit stres a začínám cítit fakt velký stres, protože ten kortizol pozná, že mi jako jde o ten život, protože deadline je něco podobného, jako když nás prostě honí nějaká šelma, tak prostě náš jako systém emoční na to reaguje úplně stejně. A potom pracuji pod nějakým tlakem, takže nejsem spokojená s tím výsledkem, který udělám, tak se kritizuju, klesá mi to sebevědomí, já jsem na sebe zlá, myslím si o sobě nějaký jako docela negativní věci, asi se jako nepochválím úplně. No a příště to odkládám ještě víc, protože to byl fakt božkový cyklus, který jsem zažila, cítila jsem se na nic a tak já to odkládám ještě víc, abych se jako vyhnula tomu, že selhávám. Takhle zjednodušeně vypadá jako prokrastinace.
proč to teda děláme, jo, když to přináší takovéhle negativní věci. Je to možná trošku podobně toho perfekcionismu, jo. Vlastně máme strach z toho neúspěchu. Když to udělám špatně, tak selžu. Jo, musím psát tu seminárku a teď, když se mi nepovede, tak to bude mít nějaké následky, já se toho bojím, tak to jako radši nedělám. A zase se možná vracíme k těm vzorcům z toho dětství, jo. Jestli si třeba vzpomenete, jak vaši rodiče reagovali na to, že jste přinesli domů 5, nebo že jste rozbili nějakou vázu po babičce, nebo na nějaký váš jakýkoliv neúspěch nebo něco negativního, co se doma stalo. A my se tak často jako cítíme dodnes. Když se nám něco nepovede, tak my občas čekáme úplně stejnou jako reakci od okolí, jako přicházela z toho domova. Jo, já často na té druhé straně očekávám toho mýho tatku, který si povzdechne a řekne Barčo, ty vole. Jo, a ono to jako nepřijde. Od tatky možná, jo, ale od těch ostatních lidí tak to jako nepřichází. Pak teda ten další důvod nebo spouštěč může být ten perfekcionismus. Já to teda radši neudělám, že to pak nebude dokonalý. Jo? A já bych to chtěla hrozně jako perfektní, tak já radši jako nezačnu. Další věc, proč můžeme jako prokrastinovat, co to spouští, je strach z nějakého hodnocení. A to je dobře vidět právě na té seminárce, jako co tomu řeknou ostatní. Jo? Jestli vlastně si o mě někdo bude myslet, že jsem teda úplně blbá, co jsem to napsala, tak o to mít se mi bude chtít jako začít něco dělat. Jo, to jsou ty autority a rodiče. Někdo nás hodnotí za tu naši odvedenou práci. Kdybyste si chtěli něco napsat sami doma do šuplíku, pravděpodobně nebudete cítit ten stejný tlak, jako když víte, že na druhé straně je nějaká autorita, co bude hodnotit vaše schopnosti. Další věc samozřejmě může být nějaký zahlcení. Prostě je to až moc jako velký sousto a já nevím, kde začít. To je typická věc, když píšete nějakou bakalářku, diplomku a tak podobně. Tam je to něco, co trvá delší dobu a je to náročnější úkol a ono je to tak velký, že já nevím, kde mám začít a nechci začít blbě. Tak to odkládám a nezačínám vlastně vůbec. Jo, vlastně neumím jakoby si naplánovat ten svůj čas, anebo to risknout a skočit do toho, tak to jako odkládám a čekám, co se stane. A ten jako nejčastější nějaký důvod, proč obecně prokrastinujeme, je ten, že je to krátkodobá úleva. Já se tak na to vykašlu, teď dodělat něco, co mě baví trochu víc, tak na tu chvíli přijde ten dopamin. Tak jsem jako nemusela psát tu seminárku a místo toho jsem se dívala jako nevím, na Love Island. Super, mám dopamin a co potom, jo? Pak přijdou ty pocity viny a zase jsme v tom kolečku jako stejný. Jo, jak se to projevuje, neustále hledáme nějakou lepší aktivitu, co bychom mohli dělat, ten TikTok je najednou zajímavější třeba, jo, nebo najednou je zajímavější úklid, jo, najednou je zajímavější i to, že jdu vytřít, než abych jako něco začala psát. Pak se to může jako projevovat i tím, že najednou jako chci dělat nějakou práci, tak já třeba kontroluji e-mail, když se mi nechce jako začínat s něčím nepříjemnějším a najednou je hrozně důležité, teda kde mi jako všechno píše. Je hrozně důležité odpovídat na všechny zprávy, které jsem ignorovala týden a tak, jo. A pak prostě samozřejmě za to přijde vina, přijde stres a je to začarovaný kruh. A jak to teda skončí, ten úkol se třeba i stihne, ale 100% ne v té kvalitě, ve které by to bylo, kdyby jsme si ten čas rozložili a dělali to jako pořádně nebo správně. Co se potom stane, když teda prokrastinujeme dlouhodobě? Máme zase nějakou obrovskou míru stresu, úzkostí, může to vést k depresím, zase prostě ta sebehodnota není úplně jako na dobrý úrovni, úplně nám jako neroste sebevědomí z toho. Máme zhoršený výkon, to je asi nejhorší věc, kterou prokrastinace přináší, náš výkon není plnohodnotný, prostě nepracujeme tak dobře, jako bychom pracovali, kdybychom to neodkládali a nedělali to jako za 5-12. Jo. A dlouhodobý důsledky, který to může mít, tak je jakože zůstávám stát na místě, kde teďka jsem. Co tím myslím, jo? Třeba odkládám změnu práce, která mě nebaví, nebo odkládám změnu jako školy, na který nejsem spokojená, nebo odkládám rozchod ve vztahu, kde mi není dobře. Jo, vlastně si hledám důležitější věci. Teď jako ještě není čas změnit tu práci, protože přece já nevím, jo. Mám k tomu nějaký důvod. Teď ještě není správný čas se rozcházet, i když rok už cítím, že ten vztah není jako dobrý. Jo, vlastně zůstáváme radši tam, kde jsme, protože se bojíme, že když půjdeme ven z toho, tak se stane něco negativního. Zase se bojíme toho selhání, tak zůstáváme v tom, kde nám není dobře. Co s tím můžeme prakticky dělat? Já vůbec
Co s tím můžeme dělat prakticky ve svém životě? Rozdělit si velkou věc na menší věci. Jo? Rozdělit si tu bakalářku na nějaký podbody. Jak jsem to dělala já, je to, že jsem si nejdřív udělala nějaký jako obsah, pak jsem si udělala prostě nějaký části, který to bude mít. A pak jsem si ke každé té části napsala doby, zhruba si tak představuju, že by to mohlo být napsaný. Takže jsem měla nějaký 3 větší bloky a tušila jsem, že si můžu dovolit každému tomu bloku se věnovat třeba 3 týdny, řekněme. Nebo míň, nebo víc, podle toho, jak kdo pracuje. Já pracuji strašně dlouho, takže já, když mám před sebou velký úkol, potřebuji na to třeba půl roku klidně. Já jsem se učila na státnice strašně dlouho, protože nemám jako krátkodobou paměť, potřebuji se to stále dlouze jako opakovat, učit, a aby se mi to jako ukládalo do té paměti. Takže já si vždycky rozdělím ty věci a dám si na ně fakt hodně času a dodržuji je. Ideální věc je taky si teda do nějakého kalendáře udělat si nějaké jako deadliny na menší části. Rozdělit si to na menší části. Místo teda toho, že napíšu seminárku, tak si prostě říct, že tenhle víkend napíšu tolik znaků, nebo 1 stránku, nebo 2 stránky. Protože my, když si nejdřív jako konkrétně pojmenujeme ten cíl, tak ho spíš splníme. My strašně často říkáme, já to mám hrozně moc, já jsem jako hrozně jako unavená, mám toho strašně moc dneska. A pak si napíšeme, co to strašně moc jako znamená a zjistíme, že musíme nakoupit, natankovat a jako vybrat. Jo. Takže když si pojmenujeme ty věci, které nás fakt čekají, které potřebujeme zvládnout, je to v nějaký hmotě, je to pro nás jednodušší, mozek to líp chápe, líp to zpracovává. Další věc, kterou já z výcviku znám jako naporcovat medvěda, ono to zní hrozně vtipně, ale takhle jsem to převzala ze svého výcviku a zapamatovala jsem si to a jako praktikuju to hodně často. A to znamená rozdělit si velký úkoly a malý úkoly, rozdělit si vlastně to, co máme udělat na nějaký priority. A je, že to je akutní, musím to udělat dneska nebo zítra, jo? Musím si vybrat, jinak už nemám co na sebe. Bčko je, bylo by dobrý udělat, to znamená, zhruba do konce týdne je potřeba to fakt udělat. A Cčko je, časem to jako udělám. To znamená, zhruba do konce měsíce třeba. Jo, samozřejmě ten časový rámec si tam můžete dodat sami. Ale vlastně, když je toho moc, rozdělit si to na nějaké priority. Všechno nemůže být priorita A, perfekcionisti, jo, to je jenom jako důležitý. Je potřeba rozdělit jako tu hierarchii trošku. A vzít to postupně, vzít to od těch Aček a odškrtávat si prostě to, co je opravdu teď nejdůležitější udělat a co může počkat, co se fakt nezblázní, když to udělám zítra, pozítří, za týden. Co ještě pomáhá, je takový jako odměnový systém, malá odměna za nějaký splněný krok. Jo, vracím se zase k mozku, který hrozně miluje odměny a miluje za to něco dostat. A vrací nám to jako dopamin, takže když mám fakt problém nějakým způsobem plnit ty svoje úkoly, tak se za ně prostě dám nějaké odměny. To asi každý možná uznejte, co by pro vás byla ta jako vhodná odměna za nějaký krok. Nechci to hodnotit, takže jestli si někdo potřebuje koupit jako drahou kabelku nebo auto za to, že napsal seminárku, tak je to naprosto v pořádku. Co tomu pomáhá nejvíc, já prostě pořád budu předhazovat tu terapii, je to nějaká vědomá práce s emocema. Jo, místo nemám motivaci, to dělat nechce se mi, tak jako zjišťovat, čeho já se bojím. Co se teda ve mně fakt děje, že to nechci dělat, že prostě k tomu mám odpor. Co se stane, když to teda nenapíšu? Co se stane, když se na tu školu vykašlu? Co se stane, když teda odejdu z toho vztahu nebo z té práce? Co jsou ty nejhorší scénáře, co se teda do prčic může stát? Jo, fakt si pojmenovat, co teda mě tam čeká, co mě tam jako straší zatím, že se mi do toho nechce. Častokrát je i dobrá otázka, jaká já budu, když to neudělám. A jaká já budu, když to udělám. Budu jako neschopná, budu méněcenná, budu prostě, jo, nebo budu ta hodná holka, která dostane pochvalu jako za to, že jsem to splnila. Tady je zase teda, jako, tohle znamená nějaká hlubší práce s emocema. Jestli k tomu potřebujete terapeuta nebo někoho jiného, už je asi na vás, to zase každý musí rozpoznat, jestli je schopen se na tyhle nepříjemné otázky ptát sám sebe, anebo ještě ne a potřebuje někoho, kdo do toho bude šťourat. A vlastně najít prostě to, co nám chybí k té správné motivaci, abychom to jako splnili. Poslední bod, asi pro mě taky jeden z nejdůležitějších, který jsem musela změnit, tak je prostředí. To znamená minimalizace nějakých rušivých elementů. Teď je to zrovna jako dobrý.
Děkuji za minimalizaci rušivého elementu. Takhle to vypadá v praxi. Zavřu si okno, vypnu si notifikace, prostě dokážu si otevírat Instagram, myslím si, že na to jsou určitě nějaké jako propriety v telefonu, že si můžete prostě dovolit jako nějaký určitý čas na nějaký aplikaci. Tak věci, které vám prostě pomůžou se soustředit. Jestli si potřebujete uklidit stůl, tak si uklidíte stůl, mně to je úplně jedno. Pro mě jsou to vždycky takový ty vnější jako věci, které mě rušejí. O prostředí ještě budu hodně mluvit, co tomu pomáhá, ale jsou to dvě věci, které já mám ještě nejradši a je to binaural beats. Jsou to binaurální beaty, rytmy, budu o nich hodně mluvit, co to znamená, k čemu je to dobrý. A potom ještě jedna věc a to jsou, já to rychle najdu, protože to teď nemůžu na to přijít. A zase tam dostane. Ale budeme teda mluvit tady o těch rytmech určitě. Tak jo. Jo, možná ještě dobrá věc tady říct, já úplně nejsem jako fanoušek nějakých sebediagnóz a tady u toho je to dost častý. Lidi, co prokrastinují, tak říkají, že mají ADHD. Jo, přitom jako je to nějaká sebediagnóza. Teďka to jako o sobě říká každý druhý, tak možná jako jsem to chtěla zmínit. ADHD je porucha pozornosti, jo? Není to to, že koukám na TikTok a nechce se mi psát seminárka. To je něco jiného, je důležité to jako rozlišovat. Možná bych začala jako tím, že se podívám na můj screen time a potom můžu jako teprve jít za tím psychiatrem pro ty léky. Jo, minimalizovat jako tady ty věci a ztrátu našeho dopaminu a potom teprve řešit, jestli ten má nějakou poruchu možná nebo ne. Je to něco jiného. ADHD je prostě porucha, kde nejde o to, že jsem jako línej nebo nechci, ale je tam nějaká porucha jako pozornosti, porucha regulace toho dopaminu. A ten mozek, který trpí ADHD, tak hůř jako hospodaří s tím dopaminem. Potřebují jakoby víc odměn, potřebují víc jako rozdělovat ty úkoly. A ten člověk, který opravdu trpí tou poruchou, tak se strašně těžko soustředí na úkoly, které nejsou jako hodně zajímavý, anebo za ně hodně rychle nedostanou tu odměnu v podobě toho dopaminu. Jo. Tak jo. Co to je tlak na výkon? Je to nějaký vnitřní anebo i vnější očekávání, že musím podávat neustále jako dobrý výkon, být strašně produktivní a mít hrozně dobrý výsledky. Může to mít jako podobu buď toho vnějšího tlaku, to znamená škola, práce, rodiče, autority, šéfové a tak podobně, i společnost častokrát, taky se o tom budeme bavit. A nebo je to nějaký vnitřní tlak, který máme sami v sobě a to je ten vnitřní hlas, který říká, když nebudeš dost dobrá, tak si tak ničemu a selháváš. Jo, když nebudeš mít ty dobrý výsledky, když nebudeš teďka vydělávat tyhle peníze, tak prostě jsi úplně k ničemu. Nemůžu jako selhat, musím být pořád lepší a lepší. Kde to bereme? Společenský prostředí, asi to není úplně jako překvapivý. Je to kultura produktivity, teďka to extrémně stoupá, takový ten jako busy lifestyle, jo, že všichni toho máme hrozně moc a strašně pracujeme, hrozně se učíme a jsme strašně akademický zbraně a vůbec nemáme čas jako odpočívat. Srovnáváme se ještě jako na sockách, že teda kdo toho má víc a kdo strašně jako je vytížený. A je to jako specialita západní společnosti, což vede i k nějakému jako individualismu a k tomu, že náš výkon je naše identita. Jo, začíná to už zasahovat do toho, že jsme fakt dobrý, no protože jsme takhle strašně vytížení a hrozně moc toho děláme. Jo, vlastně často je ten úspěch, výkon, produktivita, efektivita považovaný za měřítko jako hodnoty toho člověka. Vlastně jako jsem to, co dělám, to, co vykonám, to, co vyprodukuju, tak to je moje hodnota, to jsem jakoby já. Způsobuje to samozřejmě konkurenční prostředí, nějaká soutěživost, růst, porovnávání, zase jo, ve škole jsou to známky, v práci prostě jsou to peníze nebo nějaké postavení. Honza Vojtko, to je terapeut, jestli ho znáte možná, tak ten jako říká, jako vždycky chlapi přijdou na to první rande, tak si tam položí tu peněženku, takhle ty klíčky od toho bavoráka a těch 8 pracovních iPhoneů a to je teda jako jejich hodnota, tím to jako všechno řeknou. Jo, tak to je přesně jako tohle.
tím jako nastolí tu dominanci, že teda kapitalismus, co se vysvětlo úplně nemusí, prostě produktivita, růst, tlak na nás. Je to zakotvený prostě strukturálně, není to jenom o nás jako o jednotlivcích, je to prostě o tom, že to tak máme nastavený strukturálně jako obecně. Jo, kde se to v nás bere, je taky samozřejmě perfekcionismus. Pořád se vracím jako na začátek, to je takový spouštěč jako hodně věcí. Hodně lidí totiž balancuje mezi jako těma cílema vysokýma a nedostatkem odpočinku a neustálým stresem. Jo, jsou to taková svatá trojice, kterou jako všichni nějak řešíme ve svém životě. Psychologové teďka začínají mluvit o nějakým jako hustle kultu, jo, že taky to make it or break it, prostě všude jsou reklamy na to, jak se stát jako za měsíc milionářem, jak prostě jezdit v těch luxusních autech, investovat, vydělávat jako nesmyslné částky. To je přesně ono, to je ten tlak na to být neustále jako lepší, nejlepší, dělat víc, být prostě produktivnější. Kde to nejvíc vidím já, tak je seberozvoj. Ten tlak jako na výkon v seberozvoji. Prostě hned teď jako vyřeš své traumata, medituj každý den, minimálně 2krát, běhej aspoň 10 km, dej si maču a stávej v 6. A ještě stihni jogu před tou školou, anebo práci, do který jdeš. Jo. A nestačí se jako dát odštíkrát, jo, prostě to chce jako celý tenhle cyklus. Tak tam zase já vidím tlak, že se hodně pohybuji v těchto kruzích a tam to jako jede. Tam prostě, když řeknu, že jdu na pivo s kamarádama, tak úplně už je to jako, nemáš problém, nebo jako jo, není to tady nějaký jako trauma, neměl bys ještě něco možná jako vyřešit. Tak to je jako další strana tady toho tlaku. Odkud to k nám chodí, tak zase jako by rodina. Já když tady mluvím o své rodině, tak jejich souhlas samozřejmě nemám, oni prostě to musí takhle snášet, bohužel. Bere se to prostě v tom očekávání, že budeme mít nějaké výsledky, že budeme mít nějaké dobré známky, že prostě se budeme mít strašně dobře a budeme dělat všechno správně. Já jsem to třeba hodně vnímala přes to vzdělání. Já jsem šla na 8letý gimpo, potom jsem šla na bohemistiku s tím, že budu jazyková a literární vědkyně, což se absolutně nestalo a nepovedlo, protože jsem tady. Můj brácha byl inženýr a byl inženýr samozřejmě dřív než já, protože je starší. A já jsem cítila z rodiny tlak na to, že já teda musím jako být minimálně to samý, jinak to jako není dobrý. Já vlastně musím minimálně prostě docílit toho, co nastavilo to první dítě, abych teda jako byla dostatečně dobrá. A oni to samozřejmě myslí dobře, jo, aby jsme se měli dobře, aby jsme vydělávali ty hezký peníze, postavili si ty hezký baráky a měli ty jako hezký rodiny, ale ten tlak nám jako k tomu nepomáhá, jo. My i když to plníme a teď teda děláme všechny ty školy a snažíme se teda vydělávat ty peníze, tak my jako nejsme úplně šťastní z toho kolikrát. Jo, je prostě potřeba se od toho trošku odprostit, přestat plnit jako to očekávání toho vnějšku, ať už je to rodina, společnost a tak, jo, nemusíte meditovat, ani běhat, ani nic takového, nemusíte být prostě inženýři a doktoři, než prostě vám rodiče teda řeknou, že jste jako dost dobrý. To je ten tlak, který je zvnějšku. To je všechno prostě něco, co potřebujeme my trošku odizolovat a podívat se, co teda já. Co já tam mám, co chci a nechci. Poslední práce škola, taky to asi není překvapivý, že to v nás vyvolává tlak na výkon, jo, deadline, hodnocení a tak dále. Já jsem jako kolikrát i zažila docela nepříjemný situace. Jednou jsem byla na zkoušce, kde se mě učitel zeptal, jestli mi stačí 3. A já jsem řekla, že jako mi stačí 3, že je to jako v pořádku. A byla jsem upozorněna nějak jako teda na to, že ode mě bylo očekávané asi něco jako víc. A já jsem řekla, že já si uvědomuji, že známky neurčují moji hodnotu. A to jsem teda něco řekla, jo? To opravdu jako nebylo milý, nebylo to hezký, ale tohle jsou přesně ty momenty, kde jako vám někdo nabízí, nejseš úplně dost dobrá a teď záleží, jestli my to jako přijmeme, anebo ne. Můžeme a nemusíme. Je to opravdu o rozhodnutí, o vědomém rozhodnutí. Jak se to projevuje v nějaké naší jako, praktické sféře, v nějakém našem reálném životě. Jsme zaměření na výsledky, místo na ten proces, který děláme. Vidíme až to, co je na konci a vůbec se nesoustředíme na to, co nás k tomu vede, jak si to užíváme, jestli nás to baví,
Jo, já chci prostě získat titul a to, že tady přetrpím něco, kde mi není dobře, už jako jedno. Jo, tak tohle je přesně ono, ten tlak na výkon prostě se projevuje tím, že my chceme jenom ten cíl a nějak to jako přežijeme celý. Máme potíže v odpočívání, neumíme jako relaxovat, neumíme vypnout. O tom budu hodně ještě mluvit. Pak samozřejmě perfekcionismus, asi po 156. Musí to být na 100% tlak prostě. Dělej to dokonale, nebo to nedělej vůbec, vykašli se na to. Tak to je přesně ono. Prokrastinace, taky ta svatá trojice se zase uzavírá. Jo? Paradoxně ten tlak prostě paralyzuje tu naši činnost. To, že na nás tlak, tak my se na to jako vykašlem. Pak nějaký strachy, jo, zase strach ze selhání, strach z vyhoření, strach, že teda když ty kluci na tom Instagramu teda vydělávají jako ty miliony a mají ty luxusní auta, tak co já budu dělat, jako kdo mě vůbec bude chtít, kdo si mě bude vážit, když já jsem jenom hodnej. Jo, to je přesně to, co to způsobuje tohle. Já jsem se rozhodla tady dát takový neurovědecký okýnko, protože kromě toho, že od poslední přednášky jsem se dočkala jednoho titulu, tak já jsem ještě během toho stihla chodit půl roku na akademii, která byla zaměřená na neurovědu a biohacking. Takže já miluji neurovědecký okýnka teďka, tak trošku si tady o tom něco řekneme. Jak vypadá odpočívání a jak vypadá stres na úrovni nějakého nervového systému. My máme něco, čemu se říká sympatikus a parasympatikus. Obě dvě tyhle věci patří do autonomního nervového systému, což je část nervové soustavy, která řídí naše nějaké tělesné funkce a my si ji neuvědomujeme. Jo, není to něco, co my můžeme vědomě řídit nebo s tím něco dělat. Co to znamená? Je to třeba tep, je to dýchání, je to, jak se nám vztahují nebo roztahují zornice, jestli se potíme nebo se nepotíme, jo, jestli se nám vztahne žaludek nebo ne, to jsou přesně tyhle věci. A tyhle dvě věci by měly vytvořit něco, čemu se říká homeostáza, a to je to, že to máme v harmonii, že to máme v balancu. Že jsme prostě v tom stresu, když potřebujeme, aby jsme podali výkon, a když se uklidníme a můžeme odpočívat. To je homeostáza, je to ten klidný režim. Je to něco, co se musí jako udržovat v balancu, je tam potřeba, aby to bylo vyrovnané. Co je teda ten sympatikus? Sympatikus je takový jako plyn, je to fight or flight, to znamená, že se aktivuje při stresu, nebezpečí nebo nějaký zvýšený zátěži a připravuje naše tělo na tu reakci utíkej anebo bojuj. Jo? Něco se blíží, je potřeba teďka jako teda to zapojit a fungovat. Jak to vypadá? Buší nám srdce, zvýší se nám tep, rozšíří se nám zornice, začneme většinou zrychleně dýchat. Může se stát, že se začneme potit, je to trošku jako individuálnější, ale spíš se potíme. Ve svalech se nám zvýší napětí, to je to, jak moje masérka poznala, že tam bylo 3 měsíce v kuse, jo, to je to napětí jako ve svalech ukládaný. A omezí se činnost trávicího systému, jo, protože trávení není priorita, když utíkáte před tigrem. Jo, to se pozastaví a přijde to, až jste jako zase v klidu. Tohle určitě poznáme z nějakých deadlineů, zkoušek, stresových situací, vztahů, hádek, práce a tak podobně. Jenže původně jako tahle věc nám sloužila k ochraně před nebezpečím. A to nebezpečí jako dřív nám šlo jako o život, jo? Nám to jako zachraňovalo život. Když na člověka prostě zaútočilo jako ten tygr, tak sympatikus přidal ten plyn. Během pár vteřin se přesně tohle přeplo, připravilo se na ten útěk nebo na boj, asi spíš na útěk teda, jako v tomto případě. A my ten jako mechanismus máme pořád. Ale už se nám tyhle věci jako nedějou plně. Jo? My spíš jako řešíme to, že nám přijde e-mail od šéfa. A naše tělo na to reaguje úplně stejně. To je ten problém. Jo? Tělo reaguje, jako by šlo o život, ale ono o život prostě nejde. Ten nervový systém nepozná, jestli vás honí tygr nebo vrah, anebo jestli vám prostě přišel nepříjemný e-mail od šéfa. To je ten problém. Proto se dostáváme potom do chronického stresu, protože tady ty deadliny a šéfové a tady ty stresy se nám dějí jako dost často, dost každodenně a my se pak neumíme přepnout do toho parasympatiku. Jo, protože máme úplně stejné funkce jako ty lidi, prostě, nevím, v pravěku, ve starověku a tak podobně. Prostě to funguje pořád stejně, ale řešíme úplně jiné věci. Jsme vystaveni úplně jako jiným věcem.
Jo, patří sem teda hormon kortizol, patří sem taky adrenalin, jo, to jsou ty věci, které se vyplavují na úrovni nějaký chemie. A pak máme tu druhou část, to je parasympatikus a to je ta brzda. To se aktivuje v klidu, po jídle nebo během spánku. Jo, je to rest and digest, to znamená odpočívat, relaxovat a trávit. Jo, typický projevy je to, že se nám zpomalí srdeční tep, že se nám zúží i zornice, že se právě stimuluje to trávení, protože na to prostory, na to čas, může se na to vynaložit ta energie. Uvolní se nám svaly, protože nepotřebujeme být ready na nějaký ten boj, tak se můžou konečně uvolnit. A aktivují se hlavně regenerativní procesy. To znamená, že se nám regenerují svaly, můžou se nám hojit různé jako rány nebo tak a posiluje se tím imunita. Vlastně tím odpočinkem se tak jako regeneruje celé to tělo kompletně. Bez toho parasympatiku my bychom nedokázali regenerovat vůbec. Proto je to tak strašně důležitý. Jo? My bychom nemohli nabírat síly. Nemohli bychom dlouhodobě fungovat, kdyby jsme furt před tím tigrem jako utíkali nebo s někým bojovali. Je tady potřeba ta druhá část pro ten balans. Ono to jako zní hrozně důležitě, to je ta část a taky je, jo? Ale my si tenhle stav neumíme navodit tak strašně rychle, jako právě ten sympatikus. Jo. Když přijde tygr, tak my hned utíkáme. My nepřemýšlíme, jestli můžeme, nebo jestli si to jako můžeme dovolit, jestli na to máme energii. My to tělo se do toho automaticky přepne, ale zkuste si takhle rychle se navodit do klidu, jo, do té oázy, prostě do toho zenu, jsem v klidu, nic se neděje, pohoda. Jo, to není tak jednoduchý, my to neumíme tak rychle přepnout. A musíme se to vědomě naučit. Proto neumíme vlastně jako odpočívat, protože je strašně těžké se k tomuhle jako dopracovat a naučit se to jako v dnešní době, řekněme. Jak to uděláme? Potřebujeme tělu dát vlastně signál, nejsi v ohrožení, můžeš se uvolnit, je to v pohodě, jsi jako v bezpečí. A když to neuděláme, tak se dostáváme do obrovského stresu dlouhodobého. Samozřejmě víte asi, že je nějaký krátkodobý, dlouhodobý stres. Jo. Ten krátkodobý je jako pozitivní, jo. To je vlastně to, že nás to motivuje, že to stimuluje nějaký výkon, že jsme jako funkční, nemůžeme furt odpočívat, jo. Musí tam přicházet nějaká ta aktivita. A ten dlouhodobý stres je už jako samozřejmě negativní, to je to, co nám brání vlastně v tom odpočinku jako dlouhodobě. Tam prostě už je to přetížení toho systému, který dlouhodobě vůbec není pozitivní ani jako zdravý. Klíčový jako je, jak my interpretujeme ten podnět. Jo? Je důležitý se jako rozhodnout vědomě, jak já budu reagovat na ten nepříjemný e-mail od toho šéfa. To je první část, tak jako pracovat s tím, že se můžu přehodit do toho klidu. Protože když ten mozek vyhodnotí ohrožení, tak my mu musíme zase jako zpátky vrátit signál, je to v pohodě. Není to ohrožení, je to prostě jenom e-mail, nebo je to jenom zkouška. Jo, můžeme se prostě uklidnit, můžeme zase jako fungovat prostě bez toho stresu, bez toho kortizolu. A ten dlouhodobý stres totiž potom samozřejmě ovlivňuje tu imunitu, jak jsem jako říkala, u toho sympatiku. A co s tím můžeme dělat? Slibou, že asi naposled jako říkáme slovo terapie, ale chodit na terapii. Jo, asi teda řešit, proč to tak mám, co se mi tam děje, proč prostě si neumím dovolit ten odpočinek, proč prostě potřebuji do 10 jako něco dělat, pracovat, proč vlastně tam mám takový to nestíhám, nejsem dobrá, musím, jo, jinak se stane něco. Vlastně pracovat zase s těma vzorcema, s těma myšlenkama, co mi to spouští, co mi to tam hází. Jo, zase vlastně ten reframing, nahradit to tím, kde mi to funguje, kdy se mi to třeba daří jako jinak. Důležitá je určitě práce s vnitřním kritikem. To je, co tím myslím, jo? Rozlišovat vlastně, co je realita a co je nějaký můj katastrofální scénář v hlavě. Jo, ten vnitřní kritik je zase nějaká naše autorita, nějaký učitel, rodič, někdo takovej, kdo nám prostě říká, co musíme, jaký budeme, když to neuděláme a tak podobně. A nás to kontroluje, hodnotí, jako zveličuje to ty naše hrozby a tak podobně. A vzniká to zase většinou v dětství, jsou to ty učitelé, jsou to ty rodiče, jsou to naše autority, které nás prostě hodnotili. A my, když tomu bez filtru jako uvěříme, tomu našemu kritikovi,
jo, co si o mě budou myslet, a já už je selžu, já to nezvládnu, tak to tělo jako zvýší tu stresovou zátěž. Ten strach jako naloží tomu kortizolu a vlastně je tam jako ten overthinking, že jo. Je důležité se od tohohle oddělit. Oddělit se od toho, co je ten můj katastrofální scénář, co se všechno stane a kde jsem teda já, co pro to můžu udělat. Jo, katastrofální scénář je, že neudělám státnice a zase jako stane. Co se stane? Budu mít pořádně bydlet, odmítnou mě jako rodiče, kamarádi, přijdu o práci, co se jako stane, jo? Co je nejhorší věc, co se může jakoby reálně stát, když vlastně cítím takhle jako silný strach. Pak zase jako ten nějaký reframing u vnitřního kritika, u těch myšlenkových vzorců, jako hlavně, jo, reframing toho, že když teda neudělám ty státnice, jak se fakt nic nestane, jak si pobrečím, pak půjdu prostě na pivo s kamarádkou a půjdu září, jako, nebo za rok. Jo, vlastně se i připravit na to, čeho se teda nejvíc bojím, co to pro mě znamená, jak si můžu pracovat, když se to stane, vlastně uklidnit sebe, to své vnitřní dítě, jak se teď všude říká, jo, opravdu to tak jako je. Já to neříkám, že se toho lidi trochu bojí, jako zní to hrozně terapeuticky, tak to je jako opravdu uklidnit to své vnitřní dítě, který tam řve, že prostě co se pane bože stane. My jako selžem. Svět prostě skončí, všichni nás opustí. Jo, tak vlastně jako by to tam nějakou formu a můžu s tím pak něco dál jakoby dělat. Ale znova jakoby připomínám, že tohle funguje v momentě, kdy už já mám nějakou sebereflexi, jo, kdy jsem aspoň trochu jako schopnej fungovat a něco dělat. Jo, v případě, že je někdo depresivní, v úzkostech nebo i má jako sebevražední myšlenky, tak tohle jako je k ničemu. Jo, jestli sebevražednímu člověku řeknete, ty se proběhnou, bej ti líp, tak je to úplně k ničemu. To prostě nepomáhá. Tyhle lidi potřebují vyloženě jako péči, potřebují prostě terapeuta. Může se k tomu jít jako projít, jo, ale nezachrání mu to. Ke mně chodí slečna, který je 13 let a ona si u mě řeší právě mentální anorexii a vždycky říká, teďka mi zase říká, si jdu projít ty vole, nebo že si tady 2 měsíce nežeru. No jako říkám, si projít. Jo, to prostě nepomáhá. To je přesně ono. Jo, tohle pomáhá v případě, že už jako tam něco, zatím je nějaká práce, že už jako by si dokážu i říct, že se mám aspoň trochu rád, tak si dopřeju třeba pohyb, nebo si dopřeju něco, cokoliv, čaj s kamarádkou, víno s kamarádkou a tak dále. Tak jo. Jo. Prevence, ale teda co s tím dělat po několikáté. Řekla bych, že nejlepší způsob, jak se vyhnout tlaku na výkon, je nějaký time management. To znamená, že si rozporcuju ty věci, že si jakoby označím těma prioritama, že to plánuju realisticky, že nejsem na sebe tvrdý, nejsem perfekcionista a řeknu si opravdu, jak realisticky to dokážu napsat. Asi za jeden večer napíšu bakalářku, kolik času na to potřebuju, rozplánovat si to, být k sobě hodnej, dát se na to dostatek času. Potom je určitě dobrá teda ta fyzická aktivita, trošku se unavit, jo, to nám potom líp spouští právě ten odpočinek a to trávení. Fyzická aktivita taky samozřejmě odbourává stresový hormony, to už jste určitě taky někdy slyšeli, že prostě když se jdete zaběhat, tak ten stres prostě klesá, ten kortizol jako vyklesá. Zvyšuje to naopak dopamin a endorfíny. Klíč k regeneraci je obecně spánek, takže jak máte problém se spánkem, tak je těžké dělat cokoliv dalšího. Takže určitě si ošefovat spánek, dát si nějaký medunkový čaj na usnutí a tak, dát si pryč svoje telefony, tablety a počítače z postele a udělat si prostě prostor na ten odpočinek. Co taky pomáhá je dýchání, pomalý nádech a výdech, vlastně práce s dechem, hodně se to dělá v józe, v meditaci a tak podobně. To taky velmi jako dobře funguje. Jo, mám tady meditace, mindfulness, to je tak nějak to, co jsem vlastně řekla. Meditace, yoga a tak podobně už je jako vyšší level trošku, jestli se do toho budete pouštět, tak vás to možná nebude bavit úplně, jako ta meditace je trošku nudná aktivita, ale je dobrý do toho jít pomalu. Kdyby někdo potřeboval tipy na meditace, tak pak tady budu stát a všechno vám to povím. Mám výbornou aplikaci a způsoby, jak jsem se do meditace dostala já. A je dobrý začínat tak minutkou, 2 maximálně na začátku, aby úplně jste si k tomu jako nevytvořili negativní vztah, ale je to výborná péče o psychiku.
Mindfulness zase nějaká všímavost k sobě, nějaká prostě láska k sobě ve smyslu dovoluji si prožít ty emoce, dovoluji si dneska být doma v posteli, dovoluji si prostě dělat to, co potřebuju, dovoluji si říct to, co potřebuju, dovoluji si vymezit se, jo, říct si o to, pojmenovat to, co chci a nechci. Mluvila jsem o dechu a úplně konkrétní příklad je box breathing, jestli jste o tom někdy slyšeli. Já jsem říkala, že tady byla trošku jako toho biohackingu a tak to je jedna z těch věcí, která mě teďka vlastně jako posedla. Box breathing znamená, že se nadechnu zhluboka, ten nádech 4 sekundy podržím a pak se dlouze vydechnu a při tom výdechu taky 4 sekundy podržím ten výdech. Takhle to opakuju několikrát. Je tady 4 až 8 kol, to znamená 3 až 5 minut, nemusíte si to jako stopovat, ale když to párkrát za sebou uděláte, tak se vám právě aktivuje ten odpočinek a to trávení. Tohle si někdy zkuste před tou zkouškou. Schválně, jakoby, co to s váma udělá opravdu v tom stresu. Teďka, kdybyste to zkoušeli, asi nepoznáte takový rozdíl, jako když opravdu máte ten srdeční tep rozjetý, opravdu se potíte, opravdu je vám špatně. To je nejlepší moment, kdy tohle jako vyzkoušet. Jo, fakt to funguje. Tohle dělám s dětma ve škole, když za nima chodím jako na přednášky, tak tohle si zkoušíme právě dělat. A je to výborná regulace. Na úrovni těla je to určitě uvolnění nějakých svalů, to znamená vědomě si povolit svaly, vědomě si dát ramena dolů, nebo je vědomě zvednout a pak je vědomě dát jako níž. Promačkat si svaly po celém těle, zmáčknout si chodidla, ruce, prokrvit si klidně ruce, prsty, jo, vědomě vlastně, ten vědomý dotyk, vlastně jako klidně sám k sobě, promačkat si ty svaly, protáhnout se, i to hodně sklidňuje jakoby mysl, je to ten signál jakoby bezpečí. To, když jsem zapnutá ve stresu, je přesně to utíkej nebo bojuj, ale když si jakoby vědomě uvolním ty svaly, třeba si i lehnu na zem, tak dávám tělu ten signál, že si v bezpečí. Uvolňuji svaly, je to v pohodě, si v bezpečí, nic se jakoby neděje. Pak i třeba jemný pohyb, zase yoga, chůze, taky to výborně jako pomáhá. Nervová regulace, mám tady ten dotek. Když ne dotek, obejmutí, masáž výborně pomáhá, dotyk od někoho jako cizího klidně. Tam se lidi nejčastěji jako pořádně uvolní, že opravdu mají vymezenou i tu hodinu na to ten čas a ví, že si tam jdou odpočnout. I to nastavení toho, že jdu si někam odpočnout, je hodně důležitý. Co taky pomáhá, je v tom dechu si třeba položit ruku na břicho a ten kontakt sám se sebou a jakoby procítit, jak se mi to břicho zvedá. Vlastně se vrátit jakoby z mysli do toho těla. Zase na úrovni mysli je to nějaký mindfulness, to znamená, já často praktikuju nějakou jako vizualizaci, to znamená, že si zavřu oči a představím si prostředí, ve kterém se já cítím bezpečně. To znamená, když jedu na zkoušku a jen fakt na nic, pustím si playlist, který mě jako sklidní, zavřu si oči a v tramvaji prostě si říkám, že jsem doma pod dekou, že to je prostě v pohodě, že se nic neděje. Tak i tohle může jako pomáhat. A i to, že si sama sobě řeknu, jsem v bezpečí, nic se neděje. Jo? I si to vědomě jako pojmenuji, jedeš na zkoušku, neumíráš, prosím tě, nic se neděje, jo? Je to prostě v klidu. I ta komunikace, ten jako vnitřní dialog je taky hodně důležitý. Pak teda nějaký každodenní návyky, spánek, jídlo, rituály, jo? Když budete jíst mekáč, tak prostě jak se budete jako chtít uklidnit dlouhodobě. Chápeme. Nebo když vykouříte krabičku prostě denně a pak to jako zapijete prostě každý večer flaškou vína, je to těžký. Sklidnit se potom, jo? Pak ta yoga jako to nevyváží úplně. Nechci to moc dál rozvádět, to asi to chápeme. Jo, tohle je to, co jsem hledala, to jsou ty zvuky, šumy. Je to výborná věc, která pomáhá za první maskovat rušivý věmy. Když jste někde, kde se potřebujete učit a je tam trochu jako ruch, tak si tohle pustit do sluchátek. A jsou to takové jako statické zvuky, které vyplňují ticho. Protože já se neumím zase učit v úplným tichu. Mě jako vadí, když je úplný ticho, a nebo u usínání mi taky vadí úplný ticho. Takže vlastně ten zvuk do pozadí, který jako to vyplnit, tak může být, je jich samozřejmě víc, ale brown noise je jeden z nich jako oblíbený.
protože je takové pohlubší, je tam hodně jako basová frekvence a zní to jako vítr, jako silný vítr, jako třeba nějaký vzdání jako hučím vodopádu a evokuje to prostě v mém mozku něco jako hrozně klidného. A to si klidně vyzkoušejte, já jsem tady dala obrázky, to jsou všechno playlisty na Spotify a jsou třeba 10hodinový, takže klidně jakoby u toho spát výborný. Jo, co je ještě super, tak je třeba ten green noise, ten je zase výborný na meditaci, na nějaké soustředění, když se potřebujete učit, tak to zapnout, anebo když potřebujete vědomě něco číst, nějaký text, tak za mě jako green noise taky. Ale určitě si to zkuste sami, co na vás působí nejlíp, je jich spousta. Mám tady dál nějaký white noise, black noise, je jich spousta, každý má jenom frekvenci a mělo by to působit zhruba stejně, ale samozřejmě každý mozek to přijímá trošku jinak, takže vyzkoušet, co na vás jak působí. White noise se hodně pouští malým dětem na spaní třeba. Je to fakt takový jemný jakoby hluk, asi jako jemný šum. To je ten bílej šum? Jo. Navozuje to jako pocit nějakého přirozeného klidu, nějakého bezpečí až možná. Mluvila jsem tady o těch binaurálních rytmech. Co to je? To je věc, která mě jako změnila studium. Já když jsem to objevila, tak se mi strašně zjednodušilo učení a celý proces jako nějakého soustředění. Princip binaurálních rytmů je to, že když si dáte sluchátka, funguje to jako ve sluchátkách, znamená to, že do jednoho ucha vám jde nějaká frekvence, do druhého ucha vám jde jiná frekvence a ten mozek si je propojí. A vytvoří to ten rozdíl těch dvou frekvencí jako vnitřní nějaký puls. Jo. Mozek se začne ladit jako do té frekvence. Ovlivňuje to jako stav vědomí. Je to fakt hluboká věc. Když se někde v klidu pustíte si to do sluchátek, je to úplně parádní. Tady jsou nějaký typy těch frekvencí. Klidně si to asi vyfojte, nebudu si k tomu úplně nějak jako víc vyjadřovat, myslím si, že je to samovypovídající. Zase na Spotify jsou playlisty, můžete si je vyzkoušet, zjistit, pustit a klidně se dají najít i zvlášť třeba ty alfa, jako binaurální beaty, podle toho, co zrovna potřebujete. Je to na soustředění, na meditaci, na relaxaci, na usínání, na nějakou kreativitu. Já si to pouštím jenom, když potřebuji vymyslet jako téma další přednášky. Jo, cokoliv vlastně, na co to potřebujete. Tak jo, tohle teda bylo, co dělat s tím tlakem na výkon, aby jsme se vrátili jako do nějakého obsahu. Co to může způsobovat, když to jako neuděláme, když dlouhodobě v tom zůstáváme, tak je to všechno skoro stejný, prostě úzkosti, deprese, vyhoření, nějaký poruchy spánku, poruchy imunity, je tam horší ta regenerace, horší prostě imunita, jsme častěji nemocní. Má to zase dopad na naši sebehodnotu, na naše vztahy, je to vlastně pořád jako velmi podobný, co to s náma dělá. Další věci, co s tím dělat, už naposledy říkám slovo terapie, ale pomáhá to, je to už jako důležitý rozlišit teda ten výkon a ty hodnoty, jo? Rozlišit si, co je to, co dělám a co jsem já, jo? Jestli opravdu to vypovídá o tom, jestli jsem dost dobrá, to, co všechno jako dělám a nedělám, jestli mi to jde nebo mi to nejde. Práce s tím vnitřním kritikem, připomínám, oddělovat to, co je ten můj vnitřní kritik, co mi říká a netím něco dělat a co opravdu já chci a potřebuju. Důležitá věc jsou hranice, dneska jsem o nich ještě nemluvila, ale je to jedna z nejdůležitějších věcí, stanovovat si hranice a držet si je. Co tím jako je myšleno, nejčastěji se tím myslí říkat ne, ale znamená to i říkat ano na to, co si opravdu přeju a říkat, co potřebuji a co nechci. Jo, je to opravdu nejenom o tom říct ne, ale vyjadřovat, co teda jo a co teda už je za to možná. Nepřebírat na sebe víc, než uneseme prostě. Nedělat víc, než jako zvládneme. Určitě si přenastavit, že odpočinek je součást toho výkonu. Jo, zahrnout tam všechny ty věci, co jsem říkala, že pomáhají. Zahrnout tam meditaci, sport, zahrnout tam věci, co mi dělají radost, kreativitu. Zahrnout tam prostě něco, co mi dělá radost, jak prostě můžu odpočívat. Klidně i zjistit,
dát si nějakou jako, takovou misi, zjistit, co opravdu je pro mě ten ideální odpočinek. Jestli je to chodit po horách, nebo je to ležet doma, nebo je to číst knížku, nebo je to být s lidma. Vlastně zjistit, co je ten můj ideální odpočinek, kde já to fakt dokážu přepnout a cítím to uvolnění. Cítím fakt to, že to ze mě jako opladne. Poznáte to na úrovni těla úplně nejvíc, jestli máte zatnutý svaly, jestli máte prostě zvýšený ten tep. Na úrovni těla nejvíc poznáte, jestli jste fakt v bezpečí a uvolnění. Znova mindfulness, tady to myslím spíš v tom smyslu učit se být v té přítomnosti a ne orientovaný na ten výkon, na ten cíl. Jo. Kde jsem teď, co můžu ovlivnit, i se pochválit za to, kde jsem dneska, jo, neříkat si zase jako, no tak mám bakaláře, tak zase magistra, co pak jako. Ne, prostě jsem ráda za to, co mám dneska, mám tady nějaký vize do budoucna, oceňovat se na úrovni dne, týdne, co jsem jako zvládla. Pavel Moritz dělal takový test a říkal lidem, ať si píšou deník vděčnosti. Všichni mu říkali, že to nefunguje. A oni to tak dlouho to dělali a nikdo to nedělal díl než týden. Když to děláte díl než týden, minimálně měsíc, má to dopad. Protože když se oceňujeme a chválíme za věci, co nám jdou, za co jsme vděční, tak my se na to začneme víc orientovat. Když jste každý den jako donucený napsat si, za co jste vděční, co jste jako zvládli, co je dneska super, tak to začne vyhledávat. A když už týden v kuse jsem vděčná za to, že mám super kamarády, tak možná bych s nima měla trávit víc času. Možná si proto dojít jako i vědomě. Teď já už tady jsem si 4krát napsala, že prostě jsem vděčná za kafe jako s mojí kamarádkou, tak až mi bude na nic, tak já vím, pro co si přece budu. Jo, takže i vlastně orientovat se víc na to tady a teď, na to zastavení, na to, co už teď je dobrý. Nejenom na to, co všechno teda ještě musíme jako dělat. Tady je self-promo část, pokud potřebujete terapeuta, tak to je tady. Pokud potřebujete na Instagramu sledovat někoho seberozvojového, tak je to tady. A pokud jako cítíte, že se vás to nějak dotýká, že opravdu je to vaše téma, že potřebujete pomoc, tak my samozřejmě můžete dát vědět, můžete mi napsat, můžeme si dát tu terapii, teď tady furt jako mluvím, tak to já teda dělám. A jestli se toho bojíte, tak mám jedno sezení zdarma, abyste si to zkusili. Jo? Jestli jako fakt ještě nevíte, jestli jo nebo ne, jaký to bude, jestli vám tam budu takhle jako hodinu vyprávět nějaké věci, které nechcete poslouchat, je tam ta možnost hodiny jako na zkoušku.